tak ho na tebe. Já jsem to dlouho nehrál, sakra. Hello, Akbar. Nemluví Lobo. If we're gonna do this, let's do it with style. Jaha, můj charakter zní jak Lando. Já už tě vidím. You have defender. Neříkal jsi interceptor? Ne. To bylo jako, že joke, jako, že ten nejsilnější stíhačka. Jasně, no, nejlíp jako lítat, ale všem jinak hraju úplně. A tam jde. Když dvakrát zmáčkneš pravou páčku, tak můžeš koukat okolo v kokpitu. Když se zmáčkneš znova, tak se vrátíš do pohledu. Já vím. Tak to všechno zastavím na místo. To musím ti tady pěkně šutit. O, třeba, tak se vlastně do kokpitu. Mm. Tak já mám šutit naplno, já jsem v pohodě. Na tě vidím, na těho zaměření. Tady si vorbě. Je zapomíná, že umím driftovat. Oh no, já jsem si nedělal missiles. To bylo dobrý video, to by se líbilo Mitro Nurodovi, když bylo to vůbec nevíde. No, zbožňuje to tam ten. Prostě to ne. To tady čeká. On se ti sejmulo motory, že? Nějak. Jsi byl o telekčin. No tak. Vy utíkáš, potom. Mám tě zabít 30krát jako no, tak to mi řekně, jak mám jako udělat za těch kolem. Takže budeš podbít tak okolo. Stay on target. Teď nevím, jestli mu všechno ve štětech nebo ne, tak jsem přišel. A co tady? A jo, to byl mi tak Cassian. Oni vlastně ty rebelští vypadají jinak ty piloti, já jsem zapomněl. Ano, Cassian a zní jak Lando. Já jsem zapomněl, jak se podívám do nastavení lodi, víš, jako jak to mám nastavený, já jsem to zapomněl. A to byl ten Interceptor. R4, oprav to. Ty vole, Gonzanty? Zničený nálad. Brak. Ten běží štítu, ber to pozitivně. Takže full power of the weapons, ok, chápu. Na rychlost. Ne, jako u nic. Aha. Tak to se dám já radši na tebe, že to tak už ne. Já stejně na místě, já nikam neletím, jako já letím 0 metrů za vteřinu, jako jen takhle ochodem. Tohle není space. Ale funguje to, na tebe. O, power to weapons. O, ne, ne. O, ne. Wow. Já mám takovou tu vonregovu, víš co, jakože je červená. Jo, ty máš tu císařskou gardu. Ano. Ty za mnou, že jsem dělal za sebe. Tak si píš hrát za mnou. Akra. A počkej, ty máš X-Wing Novou republiku jako odboje, nebo to je furt ještě rebelský? Já mám rebel, to je 65 klasickou. A, ah, bych to další není z epizody 7. Ne, tohle je těsně po šestce. To je myslím...
půl roku příběhově. No. Chargeu se na tebe, mají supplied engines. No target nevědu, to je sakra. You don't have a targeting computer. Enemy spotted. No, já mu opravdu. R4 oprav tu. Mám díru v kokpitu. On má MPčko. Už se to už neopravilo, to nemám nastavený opravy, nebo? Ne, ty jsi hodil MPčko, ty jsi vyřadil štíky. No, nevím, já jsem dělal opravy, proč to nemá vidět Mustek and Destructor, však to ještě celá velikost. Ahoj, Mustek. Já si to opravy nefunguji. Kurva, já zeď! Já. No. Dobrý, když to nejste. V pohodě. Ne. Je to, ale mi se to navzájem. Aspoň, že tak. Controls, takže weapon, engine a shield, jasný, tak říkajte na rifle. Jo, dobrý. Let's do this right. Oh shit, bude to řekl, here I come. Co tady za lodi? 190 metrů. Škoda, že jsme fasolce neviděli to, Starhawk. To je takovej ten, nebo zpět ze strukturu postavený. Já vím. Tak gravitační pas, nebo nevím, jestli to je zále. To by toho význam, jako to má jako zházen, jako hodně, nebo asteroidy, nebo... Fuck! Kurva! Tady vidět, taky jsou novorepublikoví ti teroristi, ti vlastně ukradou lodě za prvý. A za druhý, z toho postaví úplně mocný zbraně a pak je slovčíš Imperium, ty lidi, co to mají, to si zabijeme. Proč mám bomby, kurva? Jsi bombardér. Bohem. Cože, ty jsi to přežil? Jo. Yeah. Mám bevink. Mám deru. Ukaž mi to. A to takže mu napálil křídlem. A ty nic. Ale já nemám opravy. To je výborný, já jsem taky žádný neměl právě. Užívej. A tam nevím, jak tam nalítá, ne? Tam víc, jak tam svítí, ty jo, to je lovaku. Musí pro tebe. Jak já zaměru, ám, než to tu. Dobrý, jsem mu tam. 4-4. Já to asi za dva jsem, ne? Jako hitl, třetí... jako hitl jsem tě, koukám. Jako ta třetí osoba trošku jako chybí, no, škoda, že to nejde na do virtuální reality, no. to by teprve byla líp. Jde to hrát VR-ku. Já vím, škoda, že VR-ku nemám. Ale že by to bylo hustý, já bych to možná mohl dát do VR-ka spíš na to, ne? Na telefonu, přes Cloud Gaming. Jo, to jo. Teoreticky. Ano, šlo. Ale s tím moc. To si nic nějako zaměřil, to si nějako začal bombardovat. On má B, on má Viving, jo. Ano, Epic. A to je Evil, šo se. Zkušený button, dobře, ne? La, aby mě vypnul všechno. Dobrý. Musel se zpátky v provozu. Tak ta first person jako je jako pozoruhodný na to, říkám. Mně se hrozně líbí, jak tam máš jakoby jak vypadá jako to pilotování ty stíjačky. To se sejme. Chci se vystřelit ten countership. Tak je zase ten trolo. Teď to přímo... Au! Jsem se vyboural. Krásně. Kdyby jsem se totálně vybůral třeba. To je blbec.
Ticho. Ne, ne. Jsem Viving, ale jsem odolný. Tady bombarda republiky, aspoň něco měli za dobrou techniku. Má tamhle flávy ještě. Uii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 i
zase do přední. Já už mám tě porazím, já se dám štít je dopředu. Samo celou dobu. Výborně. Jsem to dlouho nehrál, takže jsem dezorientovaný. Jsem nějaký připravený, to se mi nelíbí. Bo na mě nějaký, jsem na něco nějaký jako trénoval porazí. Ne, já jsem si vzpomněl, jak se to hraje. Jsem to totiž dlouho nehrál, víš, takže nevím, co to dělá. No tak já tak půl roku, naposled. Já nechci dělat třeba o to 1, 2, 3, víš, právě na boku toho defenderu. A ta boční levá blíčka. Dobrý, můj štít to docela bokovou bombu. Do zadního štítu. Hej, zmizel, ty jsi umřel. Nechám lezeš. Už žiješ? Jo, mám ještě s tím tu vodě. Já na dlouho. A ty se jmu prostě to nepřežiješ. Mám kanony naplno, prostě to umřeš, prostě nedožiješ se. Rebel zkáští. Nechám si trochu nabít štíty. Sestřelo mě rakete. Ne ty. To je mi úplně jedno, zabil jsem tě tam. Nechám jen za mě vyskočit. Lock is falling into the attack position. Hello there. Já jsem tam to byl nabrzdil. Jenom hello there. Já jsem normálně se střelil vlastníma kanonama ten. Víš co? Nějak hozíš. Já vím, já jsem dosopra. Já mám jenom ty štíky. Mě prostě vybourá, ty. Já žiju, ale... Já ne. Tak, plné opravy. Já na tebe vezmu ten interceptor, protože... Já poletím tak agresivně na tebe, tečka. Že se vyflakáš. Ne, že to není. Ty neví, kde líp. Vlastně naplno slyšel. Zbraně. Jsi na mě brokovnici. Třeba tě, nebo čemu není. I have you now. Enemies locked onto me. Oh, dobrý. Je to nějaký nervózní hod, to je nějaký panika. Oh,
že bych neměl HPčka. Co pak to můj počítač vidí? Že bys byl nějak od blesku? Kdybych to zničil. Ty jsi skočil hyperpohonem, ne ty vole? To já se rozsvítil. Jak se střelil? Nice! Ty jsi dlouho nevydržel tam. Já jsem se střelil tvoji raketu. Interceptory žeru k snídaní. No, nevypadá to. Já udělám opravu. Hello there. Prostě vybourá. Dobře, tak já si na chvilku zdrhnu. Já. Kurva zeď. Vidím to, no, zase tě zápeček, ofu, ty si kolem, že smrt. 68. Ticho, jsem se trošku nabůral, no, neříkej nic, ale ty máš ten zápeček. Ty mrtvý, kamaráde. Bohem, ty nebyl skálu. Já jsem vystřelil. Já jsem tě ale cílil tureta, normální kanóna malý, takže ta raketa byl jenom bonus. Dostanu se nějak dovnitř tím interceptorem z destruktoru. Ne, on má hrozně debilní ty chodby takový. Oni prostě vzali model z Battlefront 2 a to ještě něco oni udělali, protože to... On nemá vidět vůbec zase můst, když se dostává uzavřený, vůbec to nevypadá tak, jak má. Já trošku chtěl, že nemá vidět ten, víš jako to okno na můstku. On se za U-Wing, ty vlastně za to nejhorší, co tam může být. Udělám to pravo pravě, že jsem bezpečný. No, long live the Empire. Kdyby jsem se natáčel, ne? Prostě já si tady to budu kropit. A ty, já to taky natáčím. Jak ti to došlo? Já nevím, protože se snažíš. A ty vidím na tom radaru, pane, na tom radaru. Jsem vždycky, už vím, jak tě můžu najít. On je za mnou, že? Tam je bylo lepší. Jak nemůžeš střelit rakety, teď je to zaměřený. Já jsem si vystřelil, já jsem si udělal opravy. Ty si myslíš jako kamarád. Jsi čau, jsi vážně? Světlice, k čemu ti jsou světlice, když jsi potřeš svým laserem? Nevím. Blbec. To bylo potřeba, protože tamhle kus destruktoru, tak proč to do něj nenapálí, víš co to je? Tak protože jsi tam na hovno mapu. Já jsem tam random. No právě. Čeště se ženu má jenom ještě toto SM, co kdo já najdu. To imperiální kubejstvo. Vem si té, Reaper. Když si radne 9.6. To byla tak tlustá, že se ani do toho interceptoru nevětla. Ano, protože se portla ven, ale z toho Reaper. Lidi by vašla z boku, ona ani hlavním východem nevyšla, víš co? Právě. A pak jí museli downsize-nout dotýkat scény. Vůbec se nemůžu zorientovat v tom radaru, co mají ty imperiálové, jak to můžou vůbec fungovat. Můžu půjď to za mnou, že? Kdybych to podbožil, je survivor, já jsem tě posílal. No chyť toho. Já si se měl se třást na ty fudy tady za mnou. Chci si zahrajeme na, jak se jmenoval ten pilot toho Indofendru, jak umřel, kvůli tu svojí blbosti nad lopálem. Syndula. Ne. Myslíš toho? Toho imperiálního. No,
Get it. Jo, get it. Akorát já nebyl tak blbý a budu chytřejší. Počkej, tak se Destructor bys do toho napálil. Tak on vlastně umřel na to, že ho Simula táhne. Simula trefil Destructor. A ho trefila, ten to napálil do Architencu a ten to napálil do krku Boostku Destructor. A ještě ho ulomil. No právě no. A ten tron si musel říkat, to je debil. Jenže tak to dopadá vždycky, jakmile jí do tronu neposlechne, tak prohraju. Jo, třeba ten. Když... To byl ten politik, jak se jmenoval. Kapitán, nebo ne kapitán, ten jak se jmenoval, ale už tam byl. Jak pilotoval Interdictor. Jo, jak do ní napadl potom plazer. To byla hezká scéna. Já taky nevím, jak se jmenoval. List, nebo Lint, nebo jak. Ne, List to byl ten, jak zatkli za pokus o vraždu, pravda? A jo, vlastně. Nebo za pokus o vraždu, už co, jakože to byl agent rebelský. Ale ty to byl, tyho, já jsem zapomněl ho jméno. No, kníra, ty prostě šudy. No. A to řekla, že je spíše politik než voják, že chce někoho, kdo má větší nadhled. A ten tron, nebo vzájem. A tak my se znali, že jo, díky komiksu, která knihy a mnoho, já jsem si blíž jenom dělal ten komiks. My se znali docela dobře na to, jak to bylo. Tak na to doplatila, pak ještě jako tam seřila. Že odpálila jeho ty zdroje, to. Paliva. Jako udělala kravinu, mohli si dát záležet a trefit přímo jeho, nebo ten raketoplán, ale rozhodně ne mířit zrovna do toho paliva, jako, to moc nedomyslela, jako. Mohlo to zabít jí. Mohlo to jako zabít jí. Ale nejen tyto v neznámých oblastech, že tady je ta modrá anomálie, vzadu. Takže jsme pokračili za tu galaxii a to bylo GU Exegol, takže v neznámých oblastech, tak jako. Jestli si nepotřebuji, tak jde u Mon Cali, ale to nechci kecat. se jenom zdálo. Já jsem tě dlouho neviděl jako na útok, jako třeba. Jako, já jsem celou dobu za tebou. Tak. Ahoj. Nazdar. Takže tady povídám, je to myslím, že tam bylo, ale já to povídám. Nebude. Já potom, když povídám a nesoustředil se na tu hru, tak se mi líp hrají. Já se dobře soustředím, že se nesoustředím, takhle to řeknu. Já se tady motám dokola kšuli, na ty lidé šáhá dokola taky, tak to zbohem. No já stojím na místě a ty se točíš kolem mě. Aha. Pojď, vystřel si. Vystřel. Čekal jako. Bylo to do toho musím dobat i mě větli. Aha, já jsem na špatným, jaj. Dobrý, tak já se tím zase mrtvý, tak já najdu... Ano, to blbouna. Já vedu. Really nice. Jak je to možné? Protože jsem to dlouho nehrál. Já nevím, po dva. Máš ještě 6 minut. Víš, co je vtipný? Jak vždycky ty oficeři toho, ne? Vypadají úplně stejně v Rebels. Ale... To... Mají prostě tu kšutovku přes oči prostě. Vypadá to hrozně vtipný. No protože ten model teoreticky pravděpodobně nemá oči. Můžeme zavřený, no? Asi. Kurva! Ale spíš okolo, no spíš jako po to, že vlastně to vypadá jako když bys vzal LEGO figurku a ten na tu čepičku bys dal v obrácení. Víš jako? Je to přes ty oči prostě, to je rozdíl. Já tady vlastně mám dokonce tu čepičku, že ano, tak já to můžu udělat. Prej, že Defender jsou nebezpečí, ty vole. Skoda, že tady nejsou hero lodě. Ale víš to, nejlepší ten,
oficer byl pan Prometitus. Proč mě najednou kurva všichni píšou? Já nic jadu. Já nemyslím tebe, mě najednou zavnu skvadron, co už je píšou všichni. Mám to. Admirál Cassius Konstantin. Jo, Konstantin vlastně. Konstantin, jaj, to 3 hodiny. No, Cassius Konstantin. Jo, už, jo. No, já jsem úplně v oknu, jak se jmenoval, ale vím, koho šlo prostě. To bylo taky retard, no to, že byl admirál, tak bylo docela dobej. Já nevím, jako, jak jako vůbec jako dostávají, jako ty admirálský ty. Hodnosti, jako zrovna on, jako taky dejali to. Prometitus, no ty, ten taky docela dopad jako vtipný. Titus, ten byl skvělej. Ten Ezra naře, tady komandér Promptitus. Jo, oni to říkali, že Promptus a ne Prometitus. To potom Prometitus mu řekla Sabina, že? Jau. Odšel jsem si Artíka. Jo, tak jsem to přežil. Já jsem o 3 minuty, ale za tu robotě musím vypnout. To nedá. Jo, budu hrát čím na zabudu. Jméno Prometitra Konstantina už jsem našel. Já jsem z Prometitusa. Takže, já jsem si upřímně myslel, že v Andorovi, jak řídil ten, jak bylo to ten Cantwell, takže to byl Prometitus, on má úplně stejnou černou uniformu a ten účes a všechno, tak mu byl hrozně podobný. Jo, to bylo podobný. Já jsem si říkal, to je Prometitus, nebo? Já jsem tak jako tajně doufal, že by byl hrozně vtipný. Mám plnou baterii v kanonech, takže... Můžeme teda kávím. Musí jít to znovu. To je tam daleko, no. 12-8. Aspoň se díky tobě vylevlím. Oni oči mají. Ale furt to jenom nadporu checklist a proto mu oni dali přes oči tutu. Puku, aby si už jim práci, když jako. Zase jsem se mnou brz dohaduje, kdyby tady se vypadá, jak to bude. Ty vole, snaž se. Počkej. Jsem Starfighter. Starfighter. Já už čekám, jak se jmenuje TIE BOMBA. Tak to bylo říct, co může, tady má se mě štíky. No právě. Ahoj, nemáš štíty. Trošku, no. Jediný, co máš štíty, je Defender. A zase mám silný bomby. No hele. Ale kolik jsi bylo života? Opravdu, co to je? 44 moc bylo, nice. Měli dokončit to. Tak pojď ty imperiálně. On je ještě tak pomalej ten bombardér. No. Ano, interceptor je pomalej. Bombardér, sorry. To jsem se to zapl. To se byl v nějaký kouny modrý. To je autotureta. Jak ti zapnout? Já nevím, jsem to udělal. Ne, to dá opravdu. Ale ty jsi vypl loď? To byla turata, ne? Jasně. No. Ion cannon, vole. Na lidi. Tak něco si počítat do nám lidi. Jde v 15 vteřin do konce. Tak to dědí, no. 12. Já bych dal ještě do 10 kilů. Dal bych to na 10 minut. Třeba, nebo na 15. A dal bych to imperiální základ.
na sebe hrdý. Republic Victory. Hele, znáš to pravidlo, na dobro musí vyhrát nad zlem, ne? Tak tady to bohužel platí asi taky. Jej. Já to půl roku nehrál, vyhrál jsem. Viděli jste video od Dámehru.cz. Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru či tlačítko lajku. Nezapomeňte nás sledovat na sociálních sítích jako Instagram, Facebook, TikTok a mnoho dalších. Všechny dostupné informace najdete v popisku videa. Stejně jako odkaz na náš Discord server, kde se scházíme, hrajeme hry a společně streamujeme. Děkuji, že jste dokoukali video až do konce. Budeme rádi za podporu naší produkce. Děkuji.